fluorescentním roztokem, který celou oblast dokonale znecitliví a připraví ji na bezbolestný odběr tukových buněk. Napouštění roztokem je zcela bezbolestné a klientka je dobře snáší. Tuková tkáň je opatrně odsávána speciálními kanylami, které nepoškozují buňky, ze kterých se budou separovat potřebné kmenové buňky. Odsáté tukové buňky se vloží do speciálního přístroje, ve kterém se začnou postupně oddělovat kmenové buňky. V separačním válci se buňky důkladně...